Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další recenze. Dneska se podíváme na prémiovej, nebo podle VGčka spíš obohacený, německý, těžký tank na deváté úrovni. A to na stroj, kde je tady Kampfpanzer 70. Tak, něco k historii tohoto stroje. Stroj se objevil, myslím, někdy v roce 2017 v eventu, kde tento stroj dostalo, tyjo, kolik to bylo? top, myslím, top 1000 nebo top 500 hráčů nebo něco takového na, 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 serveru. Pardon. Tento stroj se dal vyjezdit tak, že jste. myslím, po dobu 14 dní se vám počítalo pět prvních vítězství podle Demiže. No a když se, se dostali podle, to, podle tohoto hodnocení do daného počtu lidí, tak se dostali tento stroj zdarma. Dále šel několikrát ten stroj koupit, nebo několikrát jste si mohli koupit, několikrát si mohli koupit šanci na drop to, to, stroje z bedniček, než bedničky v této ře zakázali a nyní pak jste se ho myslím jednou mohli koupit za peníze, myslím za nějakých 14 korun a nyní se teda dostává za velmi pěknou částku 14 000 goldů, což je mimochodem méně než některý osmičkový premiáky si ho můžete koupit v herním obchodě v nabídkách. Za 14 000 goldů dostanete tento stroj bez vybavení, plus ještě za 2100 goldů si můžete koupit legendární kamufláž s názvem Ocelová kavalérie. Vypadá pak právě takto. Zelená, koník na boku. Vypadá to docela cool. Jak pro ty, co tento stroj vyhráli v tom eventu, byla ta kamufláž taky zdarma. Jak bez tý kamufláže, ten stroj vypadá tak jako tak jako dost divně ta flash tomu dodává takový příjemný vibe. Tak, koukneme na hodnoty tohoto stroje. Stroj má zajímavý dělo, je to 150 mm dělo, to dělo se jmenuje XM155. Je to dělo, který je dost unikátní v týře, protože je to sice 150 mm dělo, pokud se nepletu, je to dokonce 152 mm dělo, je to 152 mm dělo, ale má dost zvláštní charakteristiky. A začneme, teda, začneme teda penetrací, jo, začneme penetrací, 240 na základních APCRkách, tento stroj má základní munici APCRka, potom 305 na hítech, 90 na hečkách, stroj má docela pěkný hečka a celkově velmi slušnou penetraci. Ta alfa je ovšem tady hodně zajímavá. Máte 152 mm dělo a vaše Alfa na základní munici je 560 Na prémiové 480 A na hečkách jenom 640 Je to pravděpodobně balanční faktor jelikož tento stroj dostal nedávno buff nabíjení Nabíjí pod 15 sekund, což je docela slušný To DPM -ko je přes 2000 Jsem 2240 nebo 260, něco a kdyby ten stroj měl klasickou alfu, tak by bylo možná trošku, trošku op, takže to je pravděpodobně balanční, balanční, faktor, tak mluvit neumím. Přesnost 0,344 na 100 metrů při doměření, který trvá 4,2 sekundy, což není úplně málo, jste schopný trefit docela, docela, dost. Výhodou tohoto stroje ještě je, že máte základní munice APCR, který lítají rychleji, takže není problém s ní dostrojem přecazovat, Uh, stroj disponuje duším 6 deprese, takže jste schopni s tím zahrát i nějaký ten hold down. Mm, Je to, ten stroj si vyžaduje pochopit uh, svůj specifický gameplay, a když ho pochopíte, tak uh, dokáže být docela ničivý, hlavně, hlavně proti posmičkám. Dopředu říkám, že tenhle stroj není určený na proto být konkurenceschopný uh, desítkám, je to naši, naši kanování je strojek, a podobných blbostí na osmém týru, takže taky proti osmičkám, jelikož tento stroj je jakoby prémiový, obohacený, vydělává o dost víc než normální devítky, takže proti těm osmičkám jste schopni i něco vydělat, proti desítkám musíte goldit, tam ty výdělky už nejsou takový, jelikož hýty samozřejmě stojí čtyřikrát více než standardní munice. Takže to by teda bylo dělo, 1750, pokud se nepletu, 1750, ne, tak jenom 17 životů v základu nám tento stroj nabízí. Já teda jsem zvolil vybavení na HP, to nám pak dá krásný HP půl 1805. To znamená, že teoreticky vydržíte, teoreticky vydržíte dvě penetrace od Dead Starry, si trošku méně, než by měl. Nebo než by měla ta Death Stara měla, že ano. ksera čeština to nejde dohromady. To je pancíř. Pancíř korby 120, 90, 60. 120 mm ze zepředu je dostatečných, protože tento vrchní plát je pod velmi slušným úhlem. To znamená, jakých 200, 230, 200, 240 efektivka. Výk spot je vana. A pokud máte velkou penetraci, tak i ten vrchní plát, goldem a normálně to, to tam prát, není problém. No, a to jsou zepředu takřka jediný výxpoty, protože ta věž, ta věž je velmi dobře pancírovaná, minimálně zepředu. 200 mm, z boku 90, ze zadu 60. Ple, nepletu se, nepletu se. E, takže ta věž zepředu dokáže hodně podržet. Ještě k tomu, že tady je hodně naúhlovaná, mantlet je neprobitelný, to vidíte už jenom z toho, jak, jak prostě vypadá. E, ta věž zepředu hodně, hodně podrží. Ze předu ta věž jde probít v podstatě jenom sem do té velitelské kopulky, která je docela dost malá, takže trefit není vůbec jednoduchý. Tady to vypadá, že jsou tady, že tady je nějaká krabice. Tam to probít nejde, nicméně kam to jde probít, tak je tady ten trojuhelníček. Tady vlastně, když proti tomu stroji, když proti tomu stroji stojíte, tak na pravé straně věže. Tady máte takový trojuhelníček, což je normálně hitbox, tady pak je jsou nějaký nesmysly na té turetě, tak sem to o vskutku jde probít a tady vám bude stačit nějakých 200 mm. Pokud máte 200 mm, tak sem ten stroj probijete. Nicméně nemáte úplně vždycky čas na to místo mířit, ale pokud ten čas mít budete, tak rozhodně sem a do té kopulky jdete vy spolehlivě probít. A ten tento stroj má 90 mm na boku, jde s tím svým způsobem docela pěkně sidescrapovat, není to žádný mouse nebo žádný VKB, nic takového, ale pod správným úhlem jste schopni ocinkat e, nějaký rány úplně bez problémů. A ze zadu je to takový ten velký zadek, je to podobný Leopardovi, jinak tamhle koukám, že v novém peči přistavili velký letadlo, který tam dřív nebylo. No, zajímavý. Takže pokud potkáte něco, co má přes 60 mm penetrace na hečkách, tak vyvarujte se střílet. Vyvarujte se, že vám bude moc střílet Dozadu. Máte tady motor a ten motor bývá poškozován při zásahu ze zadu. Tak tento stroj, jak s ním hrát? No, je to, je to takový, dá se s ním hrát rozhodně. Hrajte s tím na hold down, to znamená, snažte se schovat ten podvozek, ukazovat jenom věž. Můžete i na depresi s tím hrát. Ten stroj dobře ramuje, protože stroj má 40 km za hodinu maximálku. Uh, kolik to může být, já jsem si to nespočítal dopředu. Uh, dovolte mi si na to vzít kalkulačku. 875 děleno, takhle. Uh, stroj má 17,4 koní na tunu. To je velmi pěkná hodnota. Stroj je pohyblivý, uh, dostane se rychle na, max, na maximálku. No, co je slušně rychle se otáčí, 35 stupňů za sekundu. Ovšem, to se bavíme jenom o podvozku věž se otáčí jenom 22 stupňů za sekundu, což je problém. A jestli na vás najede nějaký lightweight, devítkový, desítkový baťák nebo něco takového, budete mít problém, budete mít problém a pravděpodobně si vás útočí. Takže na tohle dávejte pozor. Jelikož a tento stroj je taky docela těžký, váží nějakých tady 50 tun, docela pohyblivý a ten předek je slušně pancířovaný. Stroj docela pěkně ramuje, Naramuje se s ním vůbec špatně, Ovšem, no zase vyvarujte se nějakému střílení na dálku. Prostě buďte v první linii, v první linii vždycky čekejte, než nepřítel vystřelí, využijte toho, nabíte dlouho, takže při výstřelu se stáhněte. Máte pěknou alfu, takže když vystřelíte, zasáhnete a penetrujete, to je samozřejmě kritérium potřebný k tomu, abyste byli s každým strojem v této hře užiteční, tak to nepřítel opravdu štípne a že to by bylo asi něco k playstyle, jinak by the way, ten stroj vypadá hrozně brutálně, je fakt pěkný. E, co se vybavení týče, nabiják, abych rychleji nabíjel, tady nic extra, vylepšení moduly, e, protože já s tím strojem docela rád ramuju, takže to trošku snižuje ten ramming damage, e, toto vybavení. A protože tento stroj, nebo mám pocit, že tento stroj hráči hodně detrekujou, e, tak jsem si tam dal právě vylepšený moduly aby to třeba nedetrekli nějaký takový ty menší děla e, optika, abych dále viděl stroj má 250 metrů dohled což je na devítkových hejenách docela průměr takže toho bych se vůbec nějak jako neobával e, vylepšen pohondila, samozřejmě abych rychleji zaměřoval Tak tu máte ty vylepšené HPčka tomu vylepšenému pancíři bych se asi nebránil nicméně e, já jsem nějak neviděl rozdíl s používáním posíleného pancíře nebo, nebo být bez toho posíleného pancíře mám pocit, že prostě když ten stroj lidi neumí probít, tak ho neumí probít když ho umí probít, tak ho umí probít a není tady žádná jako středová rovina takže za mě ty HPčka pak tu mám akcelerátor motoru abych byl rychlejší vertikální stabilizátor abych, aby moje dělo se chovalo trošičku lépe nástroj, abych rychleji opravoval pak tu mám systém dručení doplňků, protože když máte adrenalin za play, tak ty 4 sekundy navíc vám nedovolí si ještě jednou navíc vystřelit. To znamená, že je to úplně zbytečný a radši si o 15% zrychlím uh, cooldown adrenalinu, uh, než uh, mít ten adrenalin déle. Munice, 50 kousků munice, myslím si, že rozdělení 30-15-5 je úplně ideální, nemusíme se k tomu nějak nějak víc bavit. Mám tady obě žrádla, mám tady vylepšen palivo. Ty obě žrádla tady mám proto, protože se rychleji otáčíte, máte lepší dohled, rychleji nabíjíte a zaměřujete. Já tento stroj hraju hodně útočně, takže ty, ty dvě žrádla se mi osvědčily jako docela pěkný, pěkná kombinace. Samozřejmě dva benzíny nebo vyměnit malý žrádlo za ochranu sadu nebude chyba. Nicméně mě se to osvědčilo takhle. Potřební doplňky, mám tady obě opravy, adrenalin, no a kamufláž, pak tady mám tu válečnou kavalerii nebo octlovou kavalerii, jak to tady nazýváme tak nemám žádný ripple v záloze Zahráme si nějaký bitvy naživo to znamená zapneme booster na kredity malý protože tento stroj fakt vydělává zapneme si na násobek booster na fríčka, protože bych rád do konce roku dosáhl milionu ty Frička jsou poctivě naježděn nic jsem nekonvertil takže jdeme hned na to Budu doufat, že jednu bitvu nás to hodí do osmiček a jednu bitvu do desítek, abych vám ukázal uh, obě situace, uh, ve kterých se tento stroj uh, může vyskytnout. Tak, hodí nás to do desítek, první bitvu. Perla dynastie pro tento stroj není vůbec špatná. Z jednoduchého důvodu, že máme ještě tu lepší, podle mě lepší stranu, tu severní, protože můžete hrát tady v parčíku. To znamená, že já zavelím. Left No a třeba to vyjde Tak Tady uvidíte pohyblivost, vidíte že, že ta věž se otáčí fakt pomalu Nicméně, když už jedete Tak Stroj nemá problém nějak nabrat Tu rychlost 6 stupňů deprese Mám pocit že ten stroj má myslím i 7 stupňů deprese, možná jsem se zmýlil Když tak mě do komentářů můžete opravit, jestli má tento stroj Jinou depresi než jsem řekl 4,6 reload, uh, ono to vypadá jako dost dlouho, je to dost dlouho, ale musíme myslet na tu alfu a musíme myslet na to, že ten stroj potká osmičky Tak já tady to zahraju agresivně uh, Pík Pušnu vlastně sem do téhle pozice Těch KPSTek teďka jezdí docela dost, jak šlo už dvakrát koupit Bohužel jsem nestihl ráno do Toho Waffenträgera, nicméně teďka píkuje znova, takže 671 uh, OK, tohle byl jako zajímavý play ze strany toho VTčka, ne, že ne? Tak, máme 310 pene na hitu. Pane Bčka mě kouká. Uh, e, 310 na hitu by mělo stačit na tu retu stovky. Bohužel nestačí. Nízký penetrační rol, jinak by to tam prošlo. Tak, KPZ druhý, nebo spíš KPF, -ko, já mu říkám KPZ. -ko. Ale hodím adrenalin. Musím tady KPF dát jednu ráno. Dovany, krásně. KPF, 5-4 minuly tak. Zatím máme podle ní lep, lepší positioning. Všem oni mají dva tanky. E, ne, už mají jenom jeden tank nespotnutý, tamhle je grill. Tak, to je to KPF do té věže, bude docela problém, takže... Estovka nám zabila Waffentragera. Mňo. Musím tam hledat he he hečko do grilláže. 629. Ty hečka jsou fakt docela slabý. E, kdyby měli ty hečka normální alfu, 960, teď to je úplně o ničem jiným. Ale nevadí. Tak, KPF -ko tady nekouká, to znamená, že já toho využiju, dám ho hnedka ráno. 529, to je nízký roll, to je nízký roll. Ale už máme 2300 damage na tři výstřely. No s tímhle strojem fakt není problém si nastřílet. není to úplně stroj, který byste hráli na průměrní poškození, protože nemá DPM. -ko. Ale jako damage dealer to není baš špatný. Ne, škoda toho hečka, Velká škoda toho Tohle Dlehéčko by hodně pomohlo. Ta třicítka tady něco strašlivě nechápe. To je spolu What the fuck? Tak, hečko do grilla tady. 620. 3000 damage na 4 výstřely. Hmm. Asi to nemohlo být lepší. Samozřejmě mohly mi padat lepší roli, ale teďka, jakož mám plná hápka, tak už se je rozjedu. Dám hít do vany stovky. Ovšem tyhle ty, tyhle, ty damage roly, ty hity mají role. 480 beru jo, ale 470 s reloadem 14 sekundy je fakt hodně. No já si tady ještě stínu vyžrat kill do té čtyřky. stěnu. Tři tisíce damage v desítkách. Tady by mohl být i slušný výdělek, jeden kill. Koukneme na to hnedka v zápětí. Tak, no, druhá třída. 112 tisíc. 96 tisíc po odečtení všech, všech výnosů s posilovačem tady jedenáctká docela pěkná bitva vypneme booster na Frička, necháme booster na výdělky zapneme si ještě jednu bitvu teďka by to chtělo potkat v osmičky abych vám demonstroval právě jak tento stroj dokáže být fakt výkonný v osmičkách, protože ne všechny stroje ho dokážou probít použil jsme dostal himmelsdorf v desítkách, což není úplně ono Takže. Tak. Pojdu na heviny, protože VKBčko jede. VKBčko jede na hevinky, což je stroj, který ukáže v desítkách podržet. Pět hevina taky. Takže já je budu následovat, náš tým koukám, že on celá spolupracuje. Tadyhle ty haldy na tom Himmelsdorfu mi zaručí dosta kvalitní haldownu. Našim oni mají dost TDček, mám trošku pochybnosti, že tady budou, podle mě všichni koleje. Malinko agresivně pušnu. Tak. Tady to zatočím doleva hnedka. Abych nebyl tak daleko nepříteli. Svítím od té t 30 a ta t 30 dost možná píkne. Píkla hvězda, krásná rána se zápalem, 717 potěší. Také stovka. T5 jsem na jednu koupila, docela nepříjemnou. Nebudu zapínat adrenalin, zatím to je úplně zbytečný. Na no, tam, no to je docela problém. Hm, dostal jsem dvě rány od padebéčka což je nepříjemný. A mám netkavo. Mám tak. Pff, kolik to může být? 47 sedminy HPček tady budu mít ráno ty estovky. Musel by dopředu, abych viděl vrchní plát. Tak, mají tam, tam mají dva tanky. Padebáčko je tam někde přede mnou. Ještě zůstanu na této pozici, protože ta t třicítka bude krosovat pravděpodobně. No taky ne. Máme to padebáčko. Padebáčko si, zam, si na mě dělá zálusk. Problém je, že teďka mi už může vyklipovat, takže jsem se dát pozor. Ale bat devítkovej. S-tovka jim sem jede na pomoc. Uh, mít, za mnou tady jsou tanky. Ta t je třicítka, na mě mohla. To je nepříjemný. Uh, blbou, blbá věc je, jak je ta věž dlouhá. Tak když tu věž otočíte moc, tak vás do ní můžou trefovat, což je nepříjemný. Bránu padebéčku. Teďka bohužel asi koupím od té třicítky je jedno. Hm. 719 rol. to je hodně nepříjemný. Musím ráno dvě stovky jednu rychle. Bohužel. Problém uh, probil mě na vrchní plát nejspíš. Problém na, na vrchní plát. To je škoda. A uh, asi no bitvu dokoukáme. Tady stará nevím, jestli avkuje. Ne, ne avkuje, jenom čekala. Hm. Tohle není ta bitva, no. Bohužel. Hm, tohle je prohra. S tímhle už bohužel nic neuděláme. Teďka jenom umře. Ta je čtyřka na něco. Pravděpodobně na to pade tamhle ze zad. mohlo střílet, nevím proč nestřílelo. Možná nemělo nabito. Každopádně tohle nebyla rozhodně bitva snů. To v žádném případě. Tak, jo, jo, i takhle se mi povedlo na stříle 2000 damage. Eee, nejlepší na damage jsem byl. Bray team. Tady ještě vidíme nějaký ty 50 tisíc hrubýho, 31 čistýho s malým boostrem. Takže, takže tak, vypnem booster, ať na to nezapomenu budoucnu, až budu hrát. A schrneme si něco. No za 14 000 goldů, uh, vyplatí se investovat 14 000 goldů do devítkového premiáku, který fakt není špatný. Podle mě jo, tahle ta investice se vyplatí, pokud máte 14 000 goldů a chcete mít nějakou devítku, se kterou budete schopni vydělat nějaký kredit a třeba ho hrát v rankedech, tak určitě neváhejte, ten stroj je dobrý, máte na to ještě, ještě několik dní, takže, takže určitě do toho. A to bylo asi všechno k tomuto videu. Doufám, že jsem řekl vše potřebné, doufám, že jsem vám objasnil výhody a nevýhody tohoto stroje. už mi nezbývá nic jiného, než jenom se vás zeptat, jestli se vám video líbilo. Pokud ano, poprosil bych vás o palec nahoru. Taky bych vás poprosil o tlačítko odebírat, aby vám neunikla další videa kliknu na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream zde na YouTube. To by bylo asi opravdu všechno. Moc krát vám děkuji za sledování. Já jsem Xero, mějte se moc hezky a ahoj.